Válení na dyně, které je součástí taneční zábavy, má Žádovickým zajistit bohatou úrodu zmíněné tykvovité plodiny. Samozřejmě jde také o zábavu, protože kdy jindy můžete beztrestně svou taneční a přitom ne životní partnerku položit na zem, respektive na předem připravenou žíněnku. Jednou dobrý večer. Jak vidíte, všechno je nachystané na to, aby jsme váleli na dyně. Žádám našu kasu, aby nám to předvedli. Takže, pane kapelníku, jedeme. Netrpělivě očekávaný akt válení na dýně od nepaměti zahajuje chasa, i když z pochopitelných důvodů v posledních letech už v krojích oděna nebývá. Po chase už přicházejí na řadu všichni ostatní, kteří netrpělivě čekají, až budou moci předvést své válecké umění sobě, své tanečnici i všem přihlížejícím. Doleva, jo? Tak doleva.
Na žíněnkách se střídají zástupci všech věkových generací. Mladé i zralé páry se dál a dál pokoušejí zajistit nadúrodu dyní, aby příštím rokem měli co louskat při pohárku vína. Jistě tedy stojí za to zjistit, jestli se snaží jít příkladem i hlava obce. Proč válání a proč na dyně tady v Žádovicích? Protože je to tradice, která se užívá od starodávna a válení na dyně znamená to, že prostě se válá, aby se urodilo dyní. A proč, aby se urodilo dyní? Dyně jsou doplňující krmivo pro dobytek a jádýrka se usuší, vyberou z dyní, usuší a pak vinaři je konzumují u vína ve sklepě. Tak je to strašně jednoduchý a prostý. Když si se válelo na slámě, to jste zrušili kvůli tomu, že tam hrozily nějaké úrazy, nebo z jakého důvodu se přešlo na moderní žíněnky? Když si se válelo na slámě, je to pravda. Dneska je to moderní, protože ve staré hospodě to bylo jako možný, ale dneska v moderní situaci se to válí na žíněnkách, aby to odpovídalo dneska skutečnosti a kultuře, která dneska existuje. A vy sám jste si dneska zaválel? Já bych si zaválel a jak vidíte, žíněnky jsou narvaný, obsazeny, takže na mě tam nezbývá místo. Já jsem staršího ročníku, takže pro mě je to takový prostě složitější. Kdyby to trvalo, já bych tam asi zavazal. Dojde starosta, to je totiž osoba, která může rozhodnout a tak to má být. Je tady, takže teď je hodina H, minuta pravidel. Už je tady, ano, už jsou pohoda, takže je to jasný. Samozřejmě určitě pod čela a vítězem může být jenom ten, kdo byl nejlepší. Takže nejlepší byl nebo byla z místních, to se nedá říct. Takže vyhodnocuju, nejlepší byla Hanka Antošová samozřejmě a nejlepší byl Igor Nábrava. Takže bych je požádal, aby přišli sem kolega Tompory a samozřejmě z našich hostů ze Zlína to byl pán Ježíš, já jsem to stejně zapomněl, ale myslím si, že Milan a jeho paní, ale to jsem úplně zapomněl. A to nevadí, ať přijde sem, on ví, jakého jde, se svou paní byli taky dobří, takže já bych vás pozval, abyste přišli sem před pódium a budete ohodnoceni. Takže pane Miláne, s paní, pojďte si pro ceny. Vážení přátelé, myslím si, že dyní jsme dneska naválali tolik, že se jich ani tolik neurodí. A bylo to perfektní. Pane kolego, co vy na to? Přátelé ze Zlína, pomožte nám s tím vaším párem, protože jsme se trošičku zasukovali. Takže kdo to je, pojďte nám před pódium, kamera je nachystaná. Kromě jiného vás chceme upozornit, že celý pořad válání dyní bude na kyjevské kabelové televizi. Je režisér, kameraman a zároveň člověk, který celou tuto věc
dát do televize. Takže vítězové, máme je tu? Ano, Zlíňáci byli ohodnoceni, neviděl jsem, jestli druhý pár byl vyhodnocený, ohodnocený nebyl, takže už přicházejí, ano, upocený, samozřejmě rozkasaný, Hanka, celý, prostě takový tělo unavený, pohoda, ano, kamera točí, gratulace, samozřejmě, perfektní. To naši hosté ze Zlína. Kamera. Přátelé, a teďka samozřejmě bude to nejlepší z nejlepšího, takže já bych si dovolil vyhlásit večeři, samozřejmě. Takže přestože nejste ze Žádovic, máte šanci získat unikátní ocenění, třeba právě zrovna vy. A proč ne hned příští rok?